vaší pomocí Fantoma se brzy vyřídíme. No a proto ho musíme nějak nenápadně vyprovokovat. Fantomas. Ano, jsem to já. Na dolapenie legendárneho zločinca niekedy nestačí ani šiestý zmysel. Ruče vzúru! A tretia ruka. Dobrodružná krimikomédia. Tamhle je! Brzy se stanu pánem světa. Fantomas sa hnevá. V pondelok o 20:30 na Jednotke.